Ahoj, ahoj lidi, zdravím vás opěkunky a tohle je náš další díl z našeho Minecraft světa. Já jenom doufám, že se nezlobíte, že tento díl je kapičku díl, než by měl být. Každopádně nebyl čas včera, po livestreamu jsem byl úplně unaven, takže už nebyl čas ani nálada, ani síla, abych něco natočil, takže s ním chleba. A dneska si uděláme tu slíbenou skeletovou farmu, budeme tam trošku improvizovat, uvidíme, jak to dopadne. Ty brďo, já mám zlata, to je neuvěřitelné. Coco beans, v příštím peči je budeme pěstovat, což bude bomba. Bombastický. Ale já snad doufám, že máme všechno. Vemu si takhle ještě stack koulu, materiál, uděláme to z hezkého materiálu, nebo to necháme jako farmu a pak si to nadizajnujeme až venku. Což je docela otázka v tuto chvíli. Jídla, 21 chlebů, to bude stačit. Vemu si takhle ještě krumpač, tak co si vememe ještě na skeleton farmu. Nějaký redstone si možná vemem, just for sure. Jenom, aby jsme si zkrátka dobře byli jistí, kdyby tam něco bylo potřeba. Vemu si hlínu a to je snad všechno, co bude potřeba v tuhle chvíli. Glowstony bychom mohli zakomponovat do designu. Jenom ještě někdo přemýšlím, jak. Dostal jsem jeden nápad dobrý, který je hodně dobrý, musím se za něj pochválit. Úplně nový osvětlování a to si když tak ukážeme v příštím díle. Dneska uděláme hlavně jenom tu skeleton farmu, aby to tak fungovalo. Pak budeme mít hodně šíp kostiček. A jak můžete vidět v mém inventáři, zrovna v tuto chvíli, tak tady mám Iron Pickaxe Efficiency 1, Iron Pickaxe Unbreaking 1, Demon Pickaxe Efficiency 1, poenchantoval jsem si i Luke, kde mám Power 1 a Sekeru, kde mám Efficiency 1 a Unbreaking 1, takže jsem použil těch pár levelů, co jsem měl. Mám jich 5, takže můžeme poenchantovat ještě tamhle ty dva krumpáče, třeba na ně dostaneme něco dobrého. OK, takže si je vememe a hned se vydáme na cestu. Takže, co mi tady? Trojku, chci, co chcou, ale pětka. Jenom efficiency jedna zase, další level už nemám. Rozmnožím ještě cestu jenom prasátka, už jich je tam hodně, rozšířil jsem jim tady za kamerou, tady, no ale ty umřeš, tady nemáš co dělat, vůbec nemáš líst ven. No, skoč dovnitř, přesně tak, ty taky. Tak, ty jo, oni nám vylejzají, čuníci, sičáci, ty jo, neuvěřitelně nám vylejzají. Ty jo, co to zase je špatně s těma lagama, já už fakt nevím, co s tím. Optifine už mám, a bylo to dobrý, a teď už to zase dobrý není. Nic, pojďte, já vás pár rozmnožím, no, pojďte. Takhle vás udělám šťastnými a srdíčkama se rozmnožíte. Množte se, šup. Tak, dobrý. OK, ještě se, tady jsem postavil jungle strom takhle a hezky jsem ho takhle torčkama nadizajnoval. Jsem nevěděl, co s torčema a potřeboval jsem se jich zbavit. Takže nakonec to dopadlo takto. Tady si pěstuju reed, abych nějaký měl a nechám to teda rozrůst, jak jste si přáli. A vrátil jsem samozřejmě od minulého dílu zpátky ten design, který jsem říkal, že se mi tam ten vůbec nelíbil. Jak vidíte, opět obě patra jsou zhotovený, tak šup. Ježišmarja, to teďko bude Koukněte, jak ze zhora to krásně padá, všechno perfektní. Tak jo, za chvilku to bude všechno, tak ještě chviličku pro jistotu počkáme. A tam to bude zase hodně. Takže já to teďko sezbírám, hop, tak, jak vidíte, je to tady vážně hodně, já to budu ještě muset zasadit. A nechci zdržovat, aby jsme to stihli do těch 30 minut, anebo uděláme další díl. Vidíte, zase krásně 3 staky máme, takže paráda. Takže já teď to jenom jednoduše, počkej, potřebuji vyskočit nahoru, děkuju, tak. Teď to zasadíme jednoduše hezky a já to vypnu a zasadím to a budu zpátky. OK, já jsem zpátky, takže všechno máme, já si akorát chci udělat ještě, tady to si donesu do baráku a udělám si plný stack chlebů, ať máme co jíst. Tak šup. Tak sem. Tak a rozhodl jsem si, že nebudu tolik sprintovat, aby mi neubíral tolik hlad, takže vezmeme takhle 3. OK, tak dojdeme do crafting table sem. Tady si ten barák teda zboříme potom a už se do toho dáme a těch 21 chlebů uklidíme sem, tak máme takhle stack a ještě tady máme krásný dostatečně velký prostor pro všechny ostatní, takže vydám se na cestu, ty já neumím nesprintovat, to je špatný, hop a jedem a je to lepší, tak jo, tu, ty jo, takže tam si budeme muset udělat tu minecart cestu nebo něco, ať aspoň něco máme, hop. Vidíte? Oh, to umí Optifine s shiftem, teda s CTRL, to je paráda. Pš. Pá, jo.
bodu? Mám naštěstí. Dobrý. Já nemám, jo, dřeva mám taky dost, takže si všechno můžeme vyrobit. To je paráda. Lekniny pak budu tady sbírat, ty taky použijem pro něco. Co vám bude líbit, jestli se mi to povede udělat tak, jak chci. Ta muzika hraje nějak potichu, já ji neslyším. Tak, a je to lepší. Už se slyší muzika. Já bych to tady vypnul a dopravil se tam, ale on je to fakt kousek, takže to není potřeba. Tak, ještě chvilku. A jsme tam. Hop. Paráda. Paráda, paráda, paráda. Jaký jsme vejšce? Jsme vejšce 56. Tak, tady by to chtělo taky nějaký quick drop. Já to tady furt nevytěžil, hlavně, že jsem zas minule někdy za kamerou těžil úplně někde daleko a furt nemůžu to puštěný doly, což mě docela mrzí. To je škoda, no. Škoda, škoda. Ale tudy, ještě kousek a tadyhle vzadu, tady už to je, výborně. Jsou to skeletoni, dobrý, já jsem se trošku obával, aby to nebyli zombiáci. Tak, tohle si vemem. Tak, a teďka my tady budeme muset zase trošku improvizovat a celý to vyrobit, takže sběrnou místnost bych chtěl asi někde tady rovnou a pak bych si sem rovnou zavedl cestu, aby jsme mohli zrušit tamhle ten žebřík. Takže, první, co udělám, tak to tady celý musím vykopat. A já si nejsem jistý, protože jak teďkon koukáte, tak je to asi okolo 8 hodiny, protože jsem to zkrátka dobře nestihl a nebudu riskovat, že mi zase nebude fungovat timelapse, aby se mi nestalo to, co minule, že by to tam bylo bez timelapsu. Takže stejně mi to trvalo okrát díl. Takže, co udělám, tak to vykopu takhle. A budem si u toho buď povídat, vždycky kousek vykopu, pak vás vypnu, vykopu další kousek a tak dále. Takže já to teďkon tady odkopu, udělám dva místa dolů pod spawnerem a jsem zpátky. Teď se mi tady normálně spawnu skeleton a málem mě zabil. Teď tady, počkejte, tady už to končí, takže cobblestone. Málem mě zabil teďkon ten cičák a teďkon tady to zarovnáme. Tak. A ono to ještě není teda dokopaný. Tady nebude vstup. Ten tu nebude vůbec. Jenom já si ho tu takhle nechám, abych se dostal ven, zatím. Ale jinak to tady bude zaházený. Počkejte. Takto. Tak, bude to do týhle úrovně a tamhle ta zeď ještě přijde pryč. A pak by to mělo být akorát, mělo by to být stejně 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, to je 8, krát, je to vlastně 8 krát 8 a 2 místa pod spawnerem. Jedna věc, která tu musí být, tak je tato, aby se nespawnovali na tom a nezůstávali tu. A zatím to využiju jako osvětlení, tak dobře. Takže ještě tohle dokopu, ještě to patro jedno pode mnou a budu zpátky. Dobře, dobře, já jsem tu, ale ještě jsem zapomněl na jednu věc, takže cestou mě napadly skeletoni, takže si tu udělám enchant jedničku, zase efficiency 1 a enchant jedničku na meč, tam je knockback, výborně. A vemu si tu ještě sklo, lépe řečeno písek, protože jsem za kamerou si natěžil nějakou zásubu do truhly a já koukám, že zase nemám místo, protože jsem tamhle vytěžil ten hloupej koul. Tak, vydržte, to mi dej, tebe uklidím do truhly. Pár věcí si tu ještě nechám, vemu si sklo, pak se přepravím zpátky a už začneme s výstavbou té farmy, takže nechám tu tady ten materiál, ten potřebovat nebudeme. Cobblestone si tu vemu, tohle, truhlu si tam vemu, tam si nechám pár věcí. A teď to hlavní, ten písek, ten je tady, ne tady. Tady jsou mu dva písky, takhle dva staky písku a nechám to tam píct. Tak jo, tady jsi to už je hotový, mi to dej. Ty taky jsi hotovej, taky se mi dej, ale já mám plný stack ironu. Jeden mi přebejvá. OK, takže já to udělám takhle jednoduše. Hop, ještě tenhle si vemem, teď jdu zpátky a uvidíme se tam. OK, OK, já jsem zpátky, takže ještě než začneme, tak musím otestovat pár věcí, ale prvně ze všeho tu uděláme jednu věc. Takhle, tak, hop, 18, tak sem dáme 16. Tak jo, tohle máme, zbavili jsme se pár věcí, které teď v tuhle chvíli asi potřebovat nebudeme. A jdeme něco otestovat, vydržte. To je velice důležitý, ale já jsem tady si to nedal pít normálně, počkat, tak. Musíme otestovat fall damage. Skeletoni mají 20 srdíček.
A ze 3 mi to neubere ještě nic, že ne? Dobře. A ze 4 mi to ubere půlku, anebo celý? Půlku. Když nebudu mít armor na sobě, tak mi to ubere stejně, nebo? Jak to je s armorem? Počkejte, to otestujem. Hop, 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 4. Taky půlku. Tak jo, takže 3 plus 20. Respektive skeletoni mají 10 srdíček, ale na vikině se to počítá jakožto každá půlka, že je jeden život. Takže mají 20 životů, což znamená, že 3 bloky jim nic neuberou a my chceme, aby jim zbyla půlka, takže 3 bloky plus 19 je 22. Takže fall damage bude muset být 22 bloků. Tady si to dokopu ještě, mě se tady před chvilkou spawnul skeleton, toho jsem musel eliminovat. Tak, teď se tohohle budeme muset všeho zbavit, což je nepříjemný, ale pak přijde na řadu to hezký, což se vám doufám bude líbit. Vlastní výroba. Ale krumpáč jeden je high. Tak tu máme teď unbreaking, ten už se snad rozbíjet nebude. A OK. Teď my chceme udělat ten kanál. Jeden blok nízko, no ono to může být dva bloky blízko, aby nevyskakovali do strany. Tak to už je pak víceméně jedno, ale ono tady pak se to bude muset po 8 blokách zase snížit o jeden. Takže to bude lepší takto. Tak jo, my uděláme tohle. OK, ono to tam vyteče ven, co? To jsem nedomyslel. A hop, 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 hop. Tak sem dáme bloka, uděláme to teda takto zatím. Takto, takto, tak teď mi to dej. Tečou všechny, dobře. Hele, tady si vyděžím ten iron, protože sem už se potom nedostanu. Tak iron mi dej, děkuju, děkuju moc, děkuju, děkuju, děkuju všem za účast, přijďte zas. Tak, teď to za to, zahážeme a uděláme tu složitější část. Sem, voda, takže on sem spadne, pojede, ale ono je to tady 9. Dokonce. Takže to bude muset být o blok níž. A my je musíme dostat dost daleko od toho spawneru. Jo, výborně, dostaneme se ven. No, paráda, úplně podle představ je to zatím. Takže počkejte, dostaneme je až sem. OK, tak. No, tohle odkopem. Ať to vypadá hezky. Tak počkejte. Teď je tady právě plán s tím sklem, že to bude vidět, jak hezky plujou a plavou. To bude krása. Tak, použijeme toto sklo. Jenom ten spodek bude klasicky. No, budeme to odsaď. Takto. A jo, teď budu muset udělat ještě tohle. Bych to se mohl umístit ten blok a tím sklem zbytečně neplýtval. OK. Takto. Takto. Takto, tak teď ještě dořešit tu vodu. Tady bude ještě jeden skok dolů, já jsem teďkom postavil. No tak to mám radost teďkom, tak to jste mi moc dvakrát radost neudělali, hele. My to uděláme ještě jinak, vydržte. To uděláme líp. To uděláme líp a to sice tak, že to uděláme... Až tamhle, tohle tady teda zůstane. Já si tamhle skočím pro další vodu. Mně tam nejde vylíst, ach jo. Tak takhle. OK. Dej mi vodičku. Sem dáme zatím kamen. Ten tam musí být. Teď pojedeme sem. A chtěl bych to udělat takto. S tím, že tady bude značka. Takže ještě crafting table si uděláme. Takhle to uděláme, ať máme nějaký to dřevo. Tak, OK, máme crafting table. Crafting table si prozatím umístíme jenom sem, abych si mohl udělat značku a pressure plate. Dvě značky a pressure plate. Tak, hop, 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 dva pressure platey. Máme dva pressure platey, výborně. Tak, pressure plate uděláme tady a tady dáme značku a sem vylejeme další vodu a zůstane to ve stejný rovině. Že jo, ve stejný výšce. Výborně. Tak. Teď to bude další věc. Hops, hops, hops. Takhle vodu sem. Výborně. Že se odsaď dostaneme, což je taky krásné.
Tady jde o to, aby neplavali nahoru, tak to budeme muset snížit trošku ten strop a uděláme to ze skla normálně, akorát tady, no ne, uděláme to i tady ze skla. Takhle, vezmeme si bloky, tak, výborně. Tohle rozbít, vrátit a uděláme to takto, takto a takto třeba. To je teď už víceméně jedno. Teď použijeme druhou značku. Ta přijde sem a přijde sem ještě pressure plate dolů, aby tam mohla týc voda a netekla zpátky. A teď si dojdeme ještě pro vodičku. A vedle jsem se netrefil, výborně, tady jsme máme další sklo. Tak, vezmeme si takhle vodu. Tak ještě budu muset odstranit ty tečky všechny. Hopla. Doufám, že je to dost daleko, jo, to je dost daleko od spawnu. A sem dáme vodu. Hop. Sem přijde další, ne, počkejte, já stekle udělám ještě nejdřív nekonečný zdroj vody, abych tam furt nemusel chodit. Takže hop, a tady to vykopem takhle. No, nice, výborně. Ještě tuhle. Tak, doplním si a jdu zpátky. Takže uděláme to takto. Tak, teď to půjde zase vejš. Každý blok tady musí mít být vyplněný vodou, protože jinak by samozřejmě ta voda tekla a oni by neuměli v tom plavat. OK. Takže ta sběrací místnost nakonec bude tady. Teďkon si můžeme vyrobit ještě jeden takhle hezký značku. Dáme jim tam něco, aby se mohli nadechnout v té mezeře. OK, jak se dostanu teďko nahoru, mě akorát tak nějak nenapadá. Takže zatím si tu udělám takhle schůdek. Tak a hodíme tam teďkon... A ne, to nebylo v plánu. Nemám nic, tak schody si udělám klasický. Nedá se nic dělat, použijem toto. Tak. Tak, tohle můžu rozbít. OK, takže sem přijde značka, aby jsme ušetřili za tu vodu. Jo, ještě zpátky si doskočím, naberu si ji, ne, takhle, tady. Tady si ještě naberu do druhého balíku vodu, děkuju. Tak a budeme tady a teď použijeme sklo a uděláme tu šachtu. Teď budeme muset spočítat 22 bloků k zemi a tam oni budou padat a tam je budeme ničit. Akorát musím ještě trošku počítat s tím, že ono, když jich tam bude potom víc, tak oni by se mohli chtít to, že jo. Mohl by tam být problém s poslušností a s tím, že by se o sebe nehitovali, protože by byli na sobě. Tak zkusíme, jestli to funguje. Šachta nadechnout, výborně. Odsaď přijede, začne plavat. Plave, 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 plave. A, tady počkejte, tady je asi nějaká chyba. Ne, není, je to dobrý. Je to dobrý. Tak, co uděláme teď, tak je tohle, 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 výborně, ono je to tady pěkně dlouhý. A uděláme si tu další cestu. Tak, tak. A sem si dáme, ještě počkejte, pomocný blok. A hop, výborně, je to. Tak jo, tady hodíme torčky, aby jsme viděli. Aby tu byly na světle a nenapadaly nějaký sičárny. Výborně. A povedeme to až takhle sem. Jenom tak pro jistotu. Tak, sem oni přijedou. A tady bude takhle blok, sem, tady bude ještě jedna, počkejte, pomocný blok sem, výborně, a takhle. Takto, sem přijedou a spadnou dolů a tam budeme muset napočítat 11 bloků. Bude to samozřejmě dělaný takto, aby je nenapadlo někam vyskočit do strany. Doufám, že, počkej, kolik tady mám, ještě 11, dobře. Tak to budu muset spočítat, takže 1, 2, 3, 4. Pff, se počítá pěkně špatně. Víte, jak já to udělám? Já jsem takhle tady a spočítám si to přímo v tom.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1... O, ono je to jenom 11 bloků. Třeba 22. Tak vejš to nepotáhnu, udělám si tam nějakou cestu dolů. Se nedá nic dělat, no. To je jako pech, takže 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Sem budou padat a mělo by jim zbýt jedno HPčko. Tady bude ta sběrací místnost, jak si sem uděláme cestu. Samozřejmě tady to je trošku nevýhodný, protože vy musíte stát u spawneru, aby to fungovalo tak, jak to má. Tady si budeme vykopat, musíme vykopat takovou místnost. Ještě jeden schod dolů. Tam my budeme stát, tady budou hopsat skeletoni, tady bude takhle sklo. Tak, oni budou hopsat na tady tom. A udělat si cestu zpátky budu taky muset. Takhle to může být tady. Budou tam chycený v trapce, dá se říct. Tady to osvětlím. Tohle můžu zaházet. Výborně. Tak jo, tak teď je to dobře snad. A teď cestu zpátky, tak ta povede samozřejmě tudy. Jenom prostě z klasický schody nahoru. A ty jo, hele, láva. Tady jsem ještě nebyl, že ne? Tady jsou schody. Tady jsou normálně schody, tak mi neříkejte, že jsem tu nebyl. Jo, to je tady. Jo, jo, tak to je paráda. To je hned takhle cesta dolů. Tak ani nebudu muset žádnou cestu vymýšlet. No a takhle sem budou teda padat, že ano. Hop, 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 hop. Tak a už mi dochází teda sklo. Vyšlo mi to takhle přesně. Je to, mělo by to být přesně na bloky. OK, takže ještě dodělat tady to. Doufám, že už se mi dopeklo, protože já víc skla nemám. Budu mít ještě stack a to je všechno. No, už ani ten stack nemám. Vemu si teďkon, udělám si tu... tady. Uděláme si další značku. Pak si to ještě celý zrekapitulujem, abyste to všichni pochopili. Uděláme si tak 4 značky pro jistotu. No a uděláme jenom jednu teďko, protože nemám dřevo. Tak jo, jdeme dolů. Ne, dolů ne, vlastně my potřebujeme tady to dodělat. To potřebujeme dodělat tady a tady. Takže my to uděláme prostě a jednoduše. Nice. Děkuju. Takhle to bude. Samozřejmě, jak se to zarovná, aby to bylo ze všech stran stejný. Tady dáme cobblestone, protože tam je zeď, takže to je stejně jedno. Aspoň ušetříme. A pak tady to bude samozřejmě až dolů a tohle ještě nějak odkopem. Ale to je všechno strašně moc daleko zatím. Hop, hop, hop. O, sakra. Hopla, tak jo. Teď by to mělo být fajn. Mělo by jim zbýt půl srdíčka. Mně se to moc nechce testovat na mě. Takže, OK. Vodu bych prosil. A jdeme to vyzkoušet. Ne, ještě na skeletonovi, zatím na sobě. Já si nadám armor. Tak. Pak, když to bude fungovat, tak dáme rekapitulaci. A je to hotové. Hele, mě tady to potřebuji odsvítit. Takže, tady jste špatně, tady má být blok tady ještě. Výborně. Takže spadnu, jsem skeleton, hloupý skeleton, plavu. Nic nemačkám, nechávám se unášet proudem, mě jde o to, aby mě to dostalo až tam, kam má. Což znamená až tamhle. Stále jedu sám, stále. Tady skeleton začne topit, takže začne plavat. Plave nahoru. Plave nahoru. Nice. Tady bude další blok vody. Tak teď je důležitý to otestovat. Předtím by to nemuselo fungovat taky. Jo, a tam přijde právě ta značka. To si ještě ukážem. Takže jsem skeleton, plavu, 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 doplavu. Sem si připravím značku, hop. Sem. Aby se mu chtělo padat. Jo, a teď mu to budu muset vyběhnout zase nahoru. OK, ale pointa je zatím správná. Jenom mi to přijde strašně vysoko, tak snad jsem to dobře spočítal. Takže teď to vyzkoušíme rovnou na skeletonovi, já bych nerad totiž zemřel. 2, 4, 6, 8, já mám stejně jako skeleton životu, což je paráda. Hop, hop,
Tady vidíte, jak je to krásně teďkon udělaný, to bude epický, až tam budou jezdit skeletoni a padat. Takže na hard jsme, to je jasný, to jsme říkali, že už přepínat nebudeme, jsme na hard, ano. A teďkon potřebujeme odstranit všechny torčky, takže odstraníme. Jeden, dva skeletoni se teda asi spawnou, ale co se dá dělat, o těch pár torček si můžu dovolit přijít. A už je jeden spawnutej, ono ho to ale odtáhne pryč. A půjde na zabíjačku. Tak, už je tu tma. Dítečně. V příštím díle bych vám rád ukázal ten systém, který jsem vymyslel. Tohle není dobrý. Dobrý, běžte, plavte, já půjdu za váma. Taková rodinka. Hele, teď už střílej po sobě. No, zapte se, pojďte, střílejte do mě, pojďte. Teď nevyzkouším, ale jestli to funguje, protože vy šašci se pozabíjíte. A jo, tady jsem chtěl ještě tuhle torč zničit. To je všechno. Hele, vás zabiju, vy jste mi zatím k ničemu. Plavou? Hele, plavou, funguje to. A teď on spadneš a zabiješ se. O co se zachytil? Je, já tady na něco zapomněl. Teď umřel, výborně. Tady ještě musí být samozřejmě toto. Na to jsem zapomněl a to je právě ono. Že dostane si čácký nápad a nespadne dolů. Tak, tohle mi vrať. Tak, teď si tam jdu stoupnout a jdem se kouknu, jestli se spawnujou. Tak co? Spawnujete se? Spawner aktivní, šípů je tu dost. Au, jsem přesně věděl. Vedle, vedle, au, trefa. Tak jo, poplavte si čáci, čekám tu na vás. Hele, jak koukaj zpátky. Plavte spolu, jo. Ty jo, plavte nahoru hezky, šikulnové, výborně, všichni tři. Tak, plav a teď spadni do díry. Hele, nějak se ti nechce, ty bojuješ s proudem, teď spadneš, ale. Oni tě ještě strčej. Výborně. Tak, a už plavu další. Nice, teď se dojdu podívat dolů. Tu. Tohle tu nechci. Tak, děkuju. Jsou tu, nebo jsou mrtví? Jsou tu. Umřete na jeden hit? Jak to, že do mě střílíš? Umírají na dva hity. A to je furt dobrý, ale... Tak počkejte, tak my to uděláme jednoduše a prostě a zprostě. Hele, takhle. Tak a ty další, co připlavou za chvíli? Jo, oni tam ještě neplavou. Aha. Jo, plavou. To se zabije. To se zabije. To se zabije. Takže to musí být takhle. Ale to jim nevíme, nezůstane půlka srdíčka, ale celý srdíčko. Tak co je špatně? Half block tam dáme. No jo, použijem half block. Počkejte. Jdu vyrobit half block. Ještě teď konce spawnu, vyzkoušíme to ještě jednou. Trošku testování. Spawnujte se, sičáci. Tak, uděláme si half block. Ty jo, oni už dávají 6, když já spawnuju ještě, když byly 2, pak 3 a teď už jich je 6. Spawnuli jste se už? Jo. Au. Pojďte, poplavte. OK. Plavou, já se jdu podívat dolů. Jak jste na tom? Už plavete? Tak jo, plavou, teď spadne. Kolik ti zbylo? Zkusíme teda ještě ten halfblock, uvidíme, co to udělá. Dobře, nebudou moc vylíst ven. Tak ještě se tam musím vrátit, aby se naspawnovali další. Tyhle začátky si musíte vychytat sami, to nikdy nefunguje přesně. Každopádně, jakmile budeme mít splash potiony, tak to bude pohoda. Teď konce ještě jedny naspawnujeme, uvidíme a potom už budete tady jenom chvilku stát, dojdete si do windu, pak přijdete, zabijete to, máte level, enchantujete se a je to v pohodě. OK. Takže, co vy si čáci, už jedete? Hele, tady to dřevo tady taky nebude. Tak, tohle tu nebude. Tohle to taky nebude tady, počkej. Uvidíme, jestli tam umřou, anebo ne. Au. Au. Umřou. Tenhle přežil, počkejte. Na jeden hit a tenhle umřel. Jak to, že tam ten přežil? Jo, já vím proč, já jsem ho hitnul a on vyskočil asi. Takže tu musí být celý blok, tak tam dáme normálně, takhle.
kobyl a budou mít na dva hity, takže pokud budete mít splash potiony, tak to bude fungovat parádně. S trochou štěstí. Výborně, takže tohle máme. Ještě si to tam uzavřem a vysvětlíme si znovu a řekneme si rozměry, jak to funguje, objasníme si pár faktů a pokud byste samozřejmě něčemu nerozuměli, tak stačí napsat a já vám vše objasním. Takže další tři sičáci jedou, takže jak je to velký, je to 8x9, 9 na šířku, 8 na dílku a stačí 4 bloky na výšku, aby spawner byl 2 bloky od země. Je tam plus jeden kanálek, to je tam ten kanál vzadu a ten vede asi tak přibližně 20 metrů, no vlastně dá se říct, protože jeden blok je jeden metr, tak 20 bloků od spawneru. Samozřejmě potom je tam klasický výtah, každý políčko ve výtahu musí mít svůj vlastní blok body, protože jinak by vám neplavili nahoru, ale utopili by se tam. Dole je pressure plate, protože když by tam nebyl, tak tahle voda, tenhle první blok by stek dolů a ty proudy by se otočily. Značka je tu proto, aby ten proud netek tam. Tady jsme to vyřešili jednoduše přes pressure plate a značku, takže voda nemůže dolů a zpátky a nemůže ani zpátky, takže prostě teče doprostřed, dopředu, což je výhoda u skeletonů, protože mají dva bloky, nejsou jako pavouci, který jsou malí. A potom teda po výtahu je tam ještě jeden kousek, kde si je vlastně vedle, kde si je vlastně převezeme už přímo nad tu sběrací místnost a tam uděláme jenom prostě pád dolů 22 bloků u skeletonů. Vždycky si vlastně musíte vydělit ten jejich počet, teda vynásobit dvakrát ten jejich počet životů, co píšou na Wikině, takže oni mají 10 srdíček, což znamená 20 životů. OK, to je celý, takže tohle zavřem, tam zatím nepotřebujeme, v příštím díle by, jo, já jsem dostal zase křeč do kolena, neuvěřitelný, v příštím díle si ukážeme to osvětlení, teď se kouknu, kolik máme nahráno, nechám jich tu pár naspawnovat, aby jsme viděli, vidíte, padají tam jak hrušky jeden za druhým, já se jdu podívat, kolik jich tam teďkon je, tak 9 jich tam bude. Kolik vás tam je? Je vás tam... Au, nestřílejte po sobě, zabijte se mi. Vidíte a umírají na jeden, dva hity, takže je to fakt v pohodě. Takže pokud si tam chvilku počkáme, hele, nakolik umřeš ty? No, na dva hity, to prostě mačkáte, tak je to dobrý. To dřív jsem to u těch skeleton spawnerů jsem to měl mnohem horší. Takže tohle bych řekl, že je jasné. Sběrací místnost na taky, tu ještě budu muset nějak dořešit, aby mě vůbec nehitovali. Takže teď mě nenapadá, oni nikdy nehitovali, když jste byli takhle. Stačí si pak, když tak akorát, tady si to takhle zvětšíme o jeden dál a stoupnete si takhle na dva sem, tady už vás neuvidějí snad. Ho, nebo blok dát sem, možná takhle. Teď vás neuvidí, oni střílejí vlastně skrz ty mezery. Co je to tady, se podívám. Jo, tady se dostanu zpátky. OK, takže já je tam nechám trochu teďko naspawnovat, vylevelím se a pokud budeme mít ještě čas, tak vám to ukážu. Pokud ne, tak se s váma akorát rozloučím. Tak já jsem tady hned. Tak dobře, jsem zpátky, jsme na 34 minutách, takže já to ukončím skeletoně, jak vidíte, tak stále plavou vždycky po trojici. A už tady slyším čvachta další, takže to není vůbec málo efektivní trapka, bude fungovat další tři tu, tady ten jeden se seknul, dobrý, už zase jede, oni po mně akorát koukaj, když budu tady, tak to bude dobrý, pak to tady samozřejmě zase budem designovat, nejdřív chci konečně dodělat ten velký projekt, který už jsem plánoval v první sérii a udělat to rovnou na povrchu a celý si to nadizajnujem, teda aspoň to podzemí nějak tak v průběhu, no ale měl bych to dělat asi až na konec. A tohle bude pro všechno, já vám děkuju za shlídnutí, doufám, že jste všechno chápali, pokud ne, tak se nebojte zeptat, můžete mě zastihnout na e-mailu, nebo na Facebooku, nebo normálně pod videem napsat komentář, případně soukromou zprávu, vidíte další tři, tamhle už jedou, čekají na výtah, další čeká na výtah, šup, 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 a další jede, další tři, takže vidíte, je to fakt efektivní, je to jeden skeleton za druhým, a uvidíme se příště. Pište mi názor, co na tohle video říkáte, kritiku, komenty, všechno, co chcete a já se s váma loučím. Uvidíme se příště u dalšího Minecraftu. Ahoj!